Dobrý večer, já doufám, že dneska je dobře slyšet. A vítám vás na dalším pondělku Pražské školy Alternativ, dnes na téma kvalita potravin a plýtvání. Hned na začátku splním povinnost, poděkuji nadaci Roze Luxemburkové za financování našich pravidelných pondělních debat. A minulý týden jsme se už zabývali distribucí potravin, takže hodně jsme se bavili o supermarketech, o logistice, jak se k nám potraviny dostávají a jakým způsobem se prodávají nebo distribuují. A dneska se zaměříme na kvalitu a potom na plýtvání. Já bych ráda přivítala paní Margit Slimákovou, průvodkyni výživu a zdravím, a paní Věru Doušovou z Potravinové banky Praha, které vám každá vám představí své téma. A potom bude, myslím, hodně času i na diskuzi. Musím bohužel omluvit pana Beneše z D-testu, který se nemohl z závažných důvodů zúčastnit dnešní debaty. Takže myslím, že budeme mít i více času na diskuzi, než normálně se třemi panelisty. Já nebudu déle zdržovat a poprosím paní Margit Slimákovou o jejím příspěvku o kvalitě potravin v České republice a potažmo i ve světě.